Fortnite – tajemství úspěchu. Fortnite je hra, která změnila svět. Máte chuť dobít ostrov a stát se legendou. Ať už jste nováček nebo zkušený hráč, tohle video vám ukáže, jak zvládnout stavění, boj i strategii jako profesionál. Správný začátek je klíčem k úspěchu. Vybírejte přistávací zóny podle své strategie, hledáte intenzivní akci nebo klidný start s low-teamem. A nezapomeňte, rychlost a přesnost jsou vaší první zbraní. Fortnite není jen o střelbě, ale i o stavění. Naučte se základy jako stavění zdí na obranu i složitější taktiky, které vám dají šanci porazit soupeře. S trochou tréninku se z vás stane stavitelský mistr. Jakmile máte vybavení, je čas ukázat, co ve vás je. Udržujte si výhodnou pozici, pohybujte se chytře a používejte kombinace různých zbraní. Klíčem k výhře je nejen síla, ale i chytrý plán. Pokud jste připraveni zlepšit své dovednosti a vybudovat si jméno v herní komunitě, začněte teď. Lajkněte video, přihlaste se k odběru a napište do komentářů své nejlepší Fortnite tipy. Společně dobudeme další Victory Royale.